Každý z vás, kdo někdy hrál lolko, určitě někdy slyšel o tom, jak jsou někteří čempové doslova ty největší protiklady a vzájemně se nesnáší. A to i přesto, že třeba vůbec nevíte proč. Jako třeba Nasus a Renekton, Kha'Zix a Rengar, nebo Kayle a Morgana, a tak dále a tak dále. V tomto videu to tedy napravíme a uvidíte, proč se vlastně tak moc některé dvojice šampionů nesnáší z příběhové stránky. Těmto beefům mezi čempama jsme se věnovali i v předešlém videu, takže doporučujeme později mrknout i na něj. Teď se ale pojďme mrknout na ty nejvíce ikonické rivaly z lolka. Ornn a Volibear jsou bratři, jak jistě víte. Beef mezi nimi spočívá v tom, že Volibear chtěl, aby mu Ornn dal zbraně pro válku s lidmi. Ornn ale odmítl, neboť mu lidé nijak zvlášť nevadili a ani se nechtěl zapojit do jeho války. Volibear mu na to řekl, že jestli mu ty zbraně nevyrobí, tak si je prostě vezme sám. Po tomhle se Ornn hodně naštval a na Volibeara se vrhnul. Jelikož jsou oba něco jako bohové, tak spolu bojovali 7 dnů. Přičemž zničili horu a i přilehlou civilizaci známou jako Krbovci. Co se ale stalo po jejich souboji, je prozatím tajemstvím. Jisté ale je, že se k smrti nenávidí. Kha'Zix a Rengar spolu naopak nebojovali tak dlouho, ale v úvozovkách jenom celý den. V tomto souboji Kha'Zix připravil Rengara o jedno oko. A po tomto celodenním boji, kdy se oba zmlátili do krve a do posledních sil, se nakonec Kha'Zix rozhodl utéct. To je ale zatím jejich jediný příběhový setkání. Z Azira a Xerath se už v dětství stali přátelé, kteří oba žili v prastaré Šurimě. Háček vězí v tom, že Xerath byl otrokem a naopak Azir dědicem šurimského trůnu. Když Azir zdědil trůn, tak potají plánoval zrušit otroctví v celé říši. Šlo ale o věc, kterou nemohl zavést jen tak ze dne na den. A nakonec mu to trvalo pár desítek let. Xerathovi o tom, že plánuje zrušit otroctví, ale nic neřekl. A Xerath si tedy myslel, že na něho jeho kamarád kašle a nechá ho otročit do konce života. A tak Xerath začal plánovat zradu. No, a přímo v momentě, kdy se Azir chystal zrušit otroctví, ho Xerath spálil na prach, ukradl jeho moc a prakticky zničil půlku Šurimy. Takže proto se tito dva k smrti nenávidí, i když vlastně šlo jen o nedorozumění. Dalo by se to shrnout slovy slabá komunikace. Tohle byla dost zkrácená verze, takže celý příběh těchto postav najdete na kanále. Společně se vznikem nepřátelství Azira a Xeratha se zrodil ještě jeden nesvár, a to mezi Renektonem a Nasusem. Ti, jak asi tušíte, jsou bratry, kteří bok po boku vyrůstali ve staré Šurimě jako lidé a následně se z nich stali boží válečníci. Když Xerath zradil Azira a ukradl jeho moc, tak se jej Renekton s Nasusem pokusili zastavit. Jeho moc ale na oba byla příliš velká, takže ho Renekton odtáhnul do hrobky pod Šurimou a rozkázal Nasusovi, aby je tam uzavřel, neboť to viděl jako jediný způsob, jak Xeratha zastavit. Staletí až tisíciletí plynula, zatímco ti dva spolu neustále bojovali. Po tak dlouhé době ale Xerath udělal Renektonovi v hlavě takovej bordel, že ho pomalu ale jistě přesvědčil o tom, že ho tam Nasus zavřel schválně a že se ho jeho bratr chtěl vždycky zbavit. Renekton tedy doslova zešílel a momentálně běhá po Šurimě a hledá Nasuse, neboť je přesvědčený, že ho do té hrobky Nasus zavřel schválně. Zatímco Nasus o boj se svým bratrem rozhodně nestojí, tak naopak Renekton chce Nasuse zabít. Hádám, že se mu Nasus bude snažit nějakým způsobem vrátit zdravý rozum. Proč Lucian nenávidí Threshe, je asi každému jasný. Lucian a Senna se vydali tam, kam neměli, kde je načapal Thresh a prostě Lucianovi ukradl ženu. Po letech Lucien našel způsob, jak ji konečně osvobodit. A to je zhruba celý jejich beef.
Leona a Diana jsou momentálně nepřátelé, to ano. Dříve ale byli více než přátelé. Dokonce byli lesbickým párem. Obě se ale rozhodli vylézt na horu Targon. Diana získala sílu měsíce a Leona zase sílu slunce. Je vám jasný, že tohle jsou dva protiklady, takže se to pak dost zvrtlo. Diana pozabíjela hromadu lidí, kteří patřili k Solari, tudíž k Leoně. A od té doby se nenávidí. Stejně tak jako Solari a Lunary. Jestli se vám video líbí, tak nahoďte like a odběr. Nedávno nám YouTube bezdůvodně vzal monetizaci a dost nám tím zabil kanál. Takže každý like a odběr velmi pomáhá obnovit to, co YouTube napáchal. Děkujeme. Když Jin začal řádit v Ionii, tak si tamní lidé dokonce mysleli, že je to nějaký démon. A začali mu říkat zlatý démon. Nikdo si nevěděl rady, jak jeho vraždění zastavit, a tak povolali na pomoc řád Kinku, do kterého v té době patřil Zed, Shen a Shenův otec, Mistr Kusho. Trvalo celé roky, než konečně Jina dopadli. A k jejich udivení to nebyl žádný démon, nýbrž pouhý lidský kulisák. A tak ho zavřeli. Uplynulo pár let a Jina někdo pustil na svobodu a ten zase začal řádit. A tentokrát vyhazoval do vzduchu celá města a byl ještě nebezpečnější než kdy dřív. Následně utekl do Zaunu a Piltovru, kde měl menší potyčku v divadle proti Camille a jejím vojákům. Nakonec ho ale Zed, Shen a i Akali, která taky byla v řádu Kinku, společně opět chytili a zase zavřeli. A to by tedy zkráceně byl Jinův býv se Zedem a Shenem. Z Jinovy strany se úplně nejedná o nenávist vůči Zedovi a Shenovi, ale spíše jde o to, že ho prostě baví zabíjení, protože je prostě psychopat. Na druhou stranu Zed, Shen a Mistr Kusho nad jeho chycením strávili mnoho let svého života a rozhodně ho nenávidí za to, kolik starostí a nervů jim za ty roky způsobil. Mistr Kusho prý dokonce během těch prvních let, kdy Jin běhal na svobodě, zešedivěl. A to předtím žádné šediny neměl. Takže asi chápete, jaký stres jim Jin způsoboval. A u tohoto příběhu zůstaneme i s dalším beefem, neboť Zed a Shen se taky nemají v lásce. Jak už jste asi slyšeli, existuje jistý řád Kinku. Jeho mistrem býval Kusho, Shenův a Zedův otec. Ano, ti dva jsou v podstatě jako bratři. Jen s tím rozdílem, že Zed je adoptovaný. Oba dostali tvrdý výcvik řádu Kinku a pak společně lovili Jina, což se jim povedlo. Pak ale do Ionie přišel Noxus a všechno se změnilo. Mistr Kusho a Shen se nechtěli do války přidat, neboť to nebyl účel řádu Kinku. I když si to Mistr Kusho nepřál, tak Zed otevřel černou skříňku, která mu poskytla moc stínů, díky které dokázal odrazit fatální útok Noxíců. Háček je v tom, že když si tu skříňku Zed vzal, tak to vypadalo, jako by Mistra Kusho zabil. A samozřejmě, že ho za to Kushův syn, tedy Shen, od té doby nenávidí. V Z komiksu ale bylo odhaleno, že zatímco Zedovi moc černé skříňky prospěla a dala mu OP schopnosti, tak naopak Mistra Kusho úplně pohltila a stala se z něho záporná postava. A Z nechtěl, aby se Shen dozvěděl, že jeho otec je teď zmetek, a tak ho radši nechal si myslet, že mu zabil otce. V tom komiksu je i scéna, kdy Shen skoro Zeda umlátí k smrti, ale nezabije ho. Jakože asi by bylo jednodušší, kdyby mu Zed prostě řekl, že jeho fotr je teď lotr, ale co už. Zed se teda nechá zmlátit a pak jsou oba tak nějak v pohodě. Nakonec se ale Zed musí vrátit za mistrem Kusho. Zjistí, že už mu ta stínová magie vlezla hodně na mozek a musí ho zabít. Takže vlastně nakonec Shenovi zabije otce. Celý tenhle beef je jedno velké nedorozumění v komunikaci a prostě by stačilo, kdyby mu to Zed řekl. Každopádně je to hodně dobrý komiks. Máme na něj i 2 videa, takže je neváhejte omrknout.
Matka Morgany a Cale je tohle, což zapříčinilo, že její dcery obdržely nemalou moc. Každá ale byla úplně jiná a jejich ideály byly naprosto rozdílné. Nakonec jejich sváry přerostly v rivalitu. Při jejich souboji padaly popelem celé čtvrti v Demácii a kvůli tomu zemřel i jejich otec. Po tomhle souboji Cale utekla na horu Targon hledat svoji matku a Morgana se ukrývá v demácijských lesích. Od té doby je skoro nikdo neviděl. Zajímavé je to, že Cale lidi považují za tu hodnou a Morganu za zlou. Přitom je to ale přesně obráceně. Ne vždy je vše, jak to vypadá. Aatrox nesnáší hodně čempů, ale ze všech nejvíc tyhle tři. Zoe, Pantheona a Zolány. Zolány proto, že zradila boží válečníky ze Shurimy a ze všech v podstatě udělala dárkyny. Snad v každé hlášce, kterou má Aatrox k Zolány, ji nazývá zbabělcem. I've waited centuries for this, coward! Pantheona, neboť jakožto aspekt války dopomohl k uvěznění všech dárkynů do jejich mečů. A nedávno spolu taky bojovali, přičemž ho Aatrox probodl mečem a Pantheon to zázračně přežil. Proto má tu jizvu. A po druhé zase naopak. Pantheon usekl Aatroxovi ruku, takže mezi nima je slušná rivalita. A zdá se, že mají každý jeden vin. A ze všech Targonianů nejvíc nenávidí Zoe, neboť ona poskytla smrtelníkům nástroje k uvěznění dárkynů. Celý tenhle koncept o uvěznění dárkynů do zbraní byl její nápad, takže ji nenávidí oprávněně. I know it was you, trickster! You gave them the tools to trap me! Come! Let me kill you! 1,000 times isn't enough! Pak ještě Aatrox povraždil Tryndamérův kmen, ale o tom už jsme taky nedávno mluvili až moc, takže to určitě už znáte. Jax má taky jeden kratší příběh, kde bojuje s demácijskými rytíři na mostě a vždycky, když je zbuší, tak je z toho mostu hodí do vody. Takhle tam stojí několik hodin a nikoho přes ten most nepustí dál. Proto se ten příběh jmenuje Nikdo neprojde. Nakonec ale přijde Fiora, aby ho zastavila. V tom bodě ale příběh končí a zatím nevíme, kdo vyhrál a jak to dopadlo. A na závěr tu máme ještě nějaké doplňující beefy a rivality mezi šampiony. Garen a Darius bude asi pro většinu lidí takovou ikonickou dvojicí, která značí rivalitu Demácie a Noxu. Tito dva se ale zatím nikdy nepotkali. Katarina asasinula demácijského krále Jaravana III., načež se dala na útěk a přitom se poprvé setkala s Garenem. A jejich setkání bylo, no řekněme, že se do sebe zakoukali, ale pak se každej vydal svojí cestou. Uvidíme, jestli se ještě někdy setkají, což by pravděpodobně měli, když to takhle Riot otevřel. Pokud se ale Garen dozví, že je Katarina z Noxu a zabila jeho krále, což byl i otec jeho kámoše, Jaravana IV., tak je možné, že na ní změní názor. Každopádně je tady hodně proměnlivých a jen čas ukáže, jak si tady Romeo a Julie z Demácie a Noxu povedou v budoucnu. Kassadin nesnáší Malzahára, jelikož na Runeterru přivádí monstra z prázdnoty, které Kassadinovi zabili rodinu. Tedy ne úplně celou rodinu. Singed experimentoval na jednom zatím neznámém člověku, který je na 99% Wander z Arcaneu. Z toho experimentu vzešel Warwick, ale rozhodně do toho experimentu nešel dobrovolně. Tohle bych ze Singedovy strany nebral moc osobně, protože on takhle experimentoval na stovkách lidí a pro něho to byl jen další výzkum. Warwick mu za to pak rozsekal ksicht a utekl. Takže ze strany Singeda to osobní není, ale od Warwicka pravděpodobně ano. Ten si toho ale moc nepamatuje, takže těžko říct. Kai'Su si v podzemní prázdnotě tak trochu odchytila Belvet. Opět bych to ale moc nebral jako beef,
protože Void prostě ničí a nesnáší úplně všechno. A na závěr tu máme démony. Ti jsou zkrátka protikladem života, takže se to ani nedá brát tak, že by měli s někým býv. Protože jim jejich přirozenost říká, aby všude rozsévali jen strach, nenávist a smrt. Rozhodně bych je ale nebral tak, že mají s někým býv. Stejně tak třeba i dárkyni. Také jsou celkem šílení a i mezi sebou mají hodně býfů. Ten největší mají tedy všichni Sezolány, která je zradila. O tom už jsme ale taky mluvili v poslední době až moc. A to by asi tak stačilo. Společně s tou první částí na všemožné býfy mezi šampiony jsme zpracovali více než 50 různých býfů, takže už je asi čas přestat. Na našem kanále najdete většinu těchto příběhů o dost detailněji a pokud tu ještě nějaký příběh není, tak ho v budoucnu můžete očekávat. Chceme totiž zpracovat úplně každý příběh, který Runeterra nabízí. Víme, že jsme určitě něco v tomhle videu vynechali, takže jestli si ještě na něco vzpomenete, tak nám to napište do komentářů a když tak to dopíšeme hned pod video. Tyhle 2 videa měly posloužit jako takové hodně jednoduché, základní vysvětlení konfliktů mezi šampiony. Hlavně tedy pro lidi, kteří třeba lore LOLka vůbec neznají. Určitě nahoďte like, odběr a na cokoliv se zeptejte v komentářích. Bohužel nám nedávno YouTube dost zavařil, jak už jsem říkal, takže každá podpora je klíčová. Díky moc a čus.